jste byli přítomni výcviku EOD pyrotechniků, EOD operátorů, kde v podstatě šlo o sebevražednou vestu, která byla připojená na jednoho z koaličních vojáků. Primárním úkolem v podstatě té jednotky EOD bylo toho vojáka bezpečně dostat z toho problému a postarat se vlastně o něj i v další fázi. Tým byl nějakým způsobem uveden do stresové situace. Stresová situace byla simulována pomocí časomíry, která byla připojená na tu vestu. Bylo na displeji časomíry vidět, takže to byl další stresový faktor, který pokládá svým způsobem další stres na EOD operátory v akci. Při sestavování té sebevražené vesty jsme vycházeli z informací, které se nám podařilo shromáždit na současných bojištích, kde působí koaliční jednotky. Jedná se tedy o systém, který je používaný a dá se očekávat v podstatě v prostoru nasazení. Pro ty vojáky, jak už jsem zmínil, je to neocenitelná zkušenost. Bohužel došlo k selhání, to se stává. Každopádně ty vojáci nebo ty EOD operátoři mají možnost ten scénář dokončit, zjistit, kde se stala chyba, a to je jakoby tím hlavním učebním bodem, aby si odnesli novou informaci, která se jim tímto způsobem vreje co nejhlouběji do paměti. Můžu se zaručit, že v podstatě na tento scénář nezapomenou hodně dlouhou dobu.